To jo, a to by si mohl navařit i dozadu, kdyby si to navařil. A kdyby si tam dal ještě takhle kříže jako nějaký. Jako, aby ti to... Ty vole. To je hová, ty vole. Takhle tam jde. No, to jo, no. Jak to máme udělat? Co? Řekni mu, že když se hodně rozjede, že to přeplave. Jo, ty vole. Jak tam přiblížen, tak nestíhám teda. Když to vždycky chytne druhý dech, tyhle. To trošku nevyšlo, kámo, tyjo.